Sponzory pořadu jsou Česká šipková organizace, Pražský šipkový klub Aeto a Šipkařská akademie Vincen. Vítejte u reportáže z mistrovství České republiky jednotlivců pro rok 2017. Turnaje se zúčastnilo 107 mužů a 17 žen a my se nyní půjdeme podívat na to, jak si vedli. A začneme kategorií žen, ve které se tedy představilo 17 hráček. Kategorii vyhrála absolutní česká jednička roku 2017 Jitka Císařová, která zdolala ve finále Vlaďku Tanarovou 5-2. Na třetím místě skončily Anička Hlavová a Bára Hospodářská. Pojďte se nyní poslechnout rozhovor s Jitkou Císařovou. Jitko, jaký to je pocit? Nádherný pocit. Zažívám to poprvé a je to krásný pocit. Tuhle sezónu celou dominuješ, jelikož vyhrála 4 z 5 velkých turnajů, vlastně kromě topu, kde tě porazila tvoje dnešní finalistka, tvoje dnešní soupeřka Vlaďka Tonarová, si vyhrála všechny české poháry a teď i teda mistrovství České republiky. Zažíváš neskutečnou sezónu. Jak to prožíváš? Je to pravda, zažívám neskutečnou sezónu. V životě jsem takovou sezónu neměla a přemýšlím, čím to je. Myslím si, že to je tím, že jsem konečně prostě se naučila mít ten klid v hlavě, nesesypat se prostě i v zastavu 2-0. Vím, že se to prostě dá otočit, víc než v finále. Takže myslím si, že to je to hlavní, že prostě ta hlava se to trošku naučila. Ta ruka to uměla, ale ta hlava prostě ještě byla pozadu, takže myslím si, že se to teď vyrovnalo. Mohla ta hlava rozhodnout i co se týče, že jsi byla velká favoritka, přece jenom vítězka všech tří českých pohárů před mistrovstvím republiky, byl na tebe určitě vyvíjen velký tlak jako na českou jedničku, mohla ta hlava tedy rozhodnout dnešním turnaji? Určitě, ale ten tlak jsem nezažívala od jiných lidí, to jsem zažívala spíš sama. Sama jsem si říkala, tyjo, vyhrála si 3 český poháry, to určitě se bude očekávat, že vyhraješ mistrovství, takže to bude těžký. O to víc jsem ráda, že se to povedlo, ale myslím si, že ten tlak jsem si spíš vyvíjela sama na sebe. Necítím to, jako že by to bylo od ostatních lidí. Sama jsi se přirovnala k Michaelu van Heronen, že víš, jak se cítí teďka po těch několika vítězstvích. Je to jakási motivace vyhrát další české poháry a vlastně vydominovat si celou tu sezónu, všech 6 českých pohárů vyhrát třeba? Určitě. Jako chtěla bych, motivaci nestrácím, určitě bych chtěla vyhrát další poháry. A co se týká toho Michaela van Heronena, tak ten má hodně náskok oproti mně, ten to má úplně v jiných dimenzích, takže to je jenom takový hodně jako slabý přirovnání, on to hraje ve světovém měřítku. Ještě poslední otázka, mohly tyhle vítězství nějak tě přiklonit víc k nějakým kvalifikacím na cesty do Anglie, poměřit se s těmi nejlepšími šipkařkami z celého světa? Do Anglie se určitě chystám, byla jsem tam už loňský rok, byl to úžasný zážitek, takže letos pojedu určitě taky. Ale kvalifikaci naštěstí hrát nemusím, vlastně už díky dnešnímu úspěchu a určitě se tam chystám. Tak jo, děkuju moc krát a ještě jednou gratuluju. Kategorie mužů přinesla další velký titul Františkovi Humpolovi, který ve finále porazil Zdeňka Lacinu. Finále bylo jedno z nejlepších v historii mistrovství České republiky, jelikož František vedl již 2-0 na sety, ale Zdeněk ještě vyrovnal na 2-2 a pátý set si vynutil. Na třetím místě skončil belgický hráč Sven Verdonk a třetí také skončil Karel Sedláček. Pojďte si nyní poslechnout rozhovor s Františkem Humpolou. František Humpola, mistr České republiky pro rok 2017. Franto, jaký to je pocit? Jo, je to super pocit. Obhajil jsem titul z velkého roku. Finále bylo určitě jedno z nejzajímavějších za celou historii mistrovství České republiky. Zdenda tam mohl vyrovnat na 2-2. Jak se cítil? No tak byl jsem pod tlakem, je to náročné za celý den, už jsem byl unavený a i zde a prostě už jsme to tahali ze všech sil. Během své cesty turnajem si porazil několik velkých českých jmen, které určitě máš jako konkurenty a porazil si i svého budoucího kolegu na World Cupu, Karla Sedláčka. Byl to takový trošku horší zápas, jelikož s tebou bude Karel hrát za dva měsíce ve Frankfurtu. S Karlem to byl právě, že dneska můj nejlepší zápas. Nejlépe nám to padalo oběma. Jak bys se zhodnotil celý tento víkend, jelikož jsi vyhrál včera s Danem Barbořákem páry, dnes opět mistr republiky. Jaká bude cesta domů? Dobrá, to je nejlepší víkend asi, co bych mohl mít. Nějaká poslední věc, kterou bys sdělil svým fanouškům? No, ať mi drží palce i teď.
Tak jo, děkuju moc krát. To je tedy vše z mistrovství České republiky jednotlivců pro rok 2017. A jak se říká, sláva vítězům, čest poraženým. Těšíme se na vás u dalších reportáží. Mějte se krásně a naschledanou.